vánoční perníčky. Takhle se rozválí těstíčko pěkně. Jo. Máš čistý ručičky. Tak, a teď jsi vybrala koníčka, ano? A nebo pejska. Co bys... Koníčka. Koníčka. Tak podívej, takhle si to sem dej, ručičku mi dej. Takhle si to dej, vem, a otlačíme tady koníčka. Maminka ti ho pěkně vyndá, aby jsme to uměli. Podívej se, je to koníček. Ano. Tak ho dáme upít, dáme ho semhle na plech, jo? Plech dáme vedle sebe. A tam si budeme dávat hotové věci. Tak. A já si kravičku. Koho? Kravičku. Tak tohle, co už máme, tak si vyhled. Tady si pěkně. Tak, zatlač. Tak, dobrý, a maminka ji vytáhne. A je to kravička, podívej. Je tam. Tak, a teďka tadyhle králička třeba, jo, chtěla bys? Tak si to udělej. Zatlač. Výborně, no ono to bolí, vi? To se musí opatrně. A vyndáme králička. Kousek králiček. No je to králiček, no podívej se, ale to se nám nepovedlo. Tadyhle mu zůstaly ouška, to nevadí, vyberme si hvězdičku velikou, jo? Jo. Takhle uděláme. Podívej, a ta se nám krásně udělala. Ta je krásná, tak ji dáme takhle a upečeme ji. Lindi, a teďka, podívej, co je tady. Co to je? Koníček. Zase jiný koníček. Tak. Lenko, ukaž si mi ty zástěrce, postav se na to, na židličku. No teda, ukaž to. No jo. A ještě taky mám sukni. Tak zkus Andílka. Zkus Andílka. Tady ti ho položím a zkus ho přitlačit. Tak a já ho vyzvednu. No jo, ten se nám poved. Viď, to se musí opatrně. No vidím to, vidím to. Počkej, křídílka musíme vytlačit. Povedl se nám, jsou tady. Je tam Andílek. Já se na to podívám, Lilinko, co jste to holky udělali. A tady je chlapeček. My ho uděláme. Tak teď udělej chlapečka. Udělej chlapečka, no. Tak, já to takhle vyndám. Jú, koukej, je tam chlapeček? Ano. Jú, tak ho vememe. A dáme ho upít do trouby, jo? Podívej se, tady je panduláček takhle. A já chci auto. Auto, dobře. Tak dáme auto, přitlač si auto. Tak, ukaž to. No, bude to auták, ten je veliký teda. No koukej na ten velký auták. No ale nepoved se nám. Nevadí, pomoučíme to, aby se nám to tak a uděláme takhle. Šup a už tam je auták. Koukej, máma ho vytáhla a je to auták. Tak, pěkně ještě vykravili, ano? A já si tak. To jdu. Dobře, tak jo, tak si tady takhle dej a vykroj si to. Ještě vykasáme rukávky, aby ses nezamazala. Tak, šikula. Tak a řekni babičko. Řekni babičko, já už vykraju. Já už vykraju. No jasně, protože jsem mámina velká, co? Pomocnice motýlka, budeš štít? To je kuřátko, tak kuřátko uděláme. Tak zatlač si na kuřátko. Výborně. Vyndáme kuřátko, no teda to se nám povedlo, podívej. Tak, Linko, udělej pápa. Pápa. A řekni, já jsem velká kuchařka. Já jsem velká kuchařka, na motýlka. Tak uděláme. Už máme dva plechy vyrobený. A teďka to budeme dávat do trouby. Tak to se na to musíme podívat. Tak podívej se. Tam to dáme do trouby. Tak. Zavřeme a teď to budeme hlídat. Teď budeme hlídat, tady máme druhý plech. A teď budeme hlídat, aby se nám to upeklo. Tak Lejko. Co ty na to říkáš? Dobrý. Dobrý, jo. No, tak to jsem zvědavej. Až se to upeče. No tak to jsem zvědavej teda. A kdyby budeš pomáhat ještě mamince se zdobením perníčků. Oddobíme perníčky. Budeš pomáhat.
Terčou? Ano. Ano. Tak to jsem ráda, tak maminka ještě vyválí těstíčko a ještě nějaký udělá, jo? Tatínek ti sundá zástěrku. Tak a zatímco Lilinka spinkala, tak maminka perničky ozdobila. To jsou krásné perničky. No a jak Lince chutnali. Škoda, že nám to nemůže teďka už Linka říct.